všichni, kdo podvedou svého partnera či partnerku, jsou pro mě, já to nechtěla říct takhle, ale dobře, teď mi totiž nenapadá trošku jiný slovo, ale jsou to špíny. To největší hnus, co člověk může udělat. Po tomhle si myslím, že se k celé situaci nemusím ani nějak jako vyjadřovat, ale potřebuji minimálně 8 minut, takže musím. Spousta z vás po mně chtělo nějaké vyjádření ohledně situace, která se teď děje kolem Natalie a Dana. I podle ankety na Instagramu byl pro vás tohle z toho daleko větší šok, než třeba například rozchod Adély s Davidem, čemu se ani nedivím, protože najednou z toho prostě na povrch vyplulo až moc. Natalie teď dostává celkem docela dost jako velkou bídu na všech sociálních sítích, jako je Twitter, Instagram, převážně TikTok. Když se tohle vyjádření prostě dostalo ven, tak já jsem na TikToku neměl nic jinýho. Když si prošlete ty komentáře, taky na ní teďka vyvíjen jako strašně extrémní nátlak i to, co lidi píšou prostě k těm videím na TikToku. Je to strašný. Chtěl bych vás tímhle svým způsobem nějak poprosit, abyste ten nátlak tak trošku jako sklidnili. Věřím, že pokud Natila se bude chtít vyjádřit, tak se vyjádří. Protože sám vím, že čím větší jako nátlak na člověka je prostě vyvíjen, tak tím víc se tak spíš jako uchyluje do pozadí a nechce se k tomu vyjadřovat. Něco podobného jsem si sám prožil, když jsem nastupoval do Likehouse a schytal jsem totální hate, tyhle, a jako bál jsem se vlíst na Instagram, co si tam o sobě zase jako přečtu. Není to nic příjemného, sám vím, jak jsem se pak bál nějak v té televizi projevit, protože jsem se bál prostě, co za další hate prostě přijde. Věřím, že každý z nás chce slyšet nějaký Natalie vyjádření, ale chce to prostě čas, čím víc jako ten větší nátlak na ní bude, tím později podle mě to vyjádření přijde. Jak celá tahle situace vlastně začala? Rozchod na s Danem jsme se dozvěděli klasicky přes Instagram, nějak nám do popisku rozepsali, co jak se prostě v tom vztahu dělo, proč se ukončil a co máme očekávat dále. A vlastně teď postupem času jsme se dozvěděli, že to není úplně tak pravdivý. V poslední době jsou naše životy jiný, než byste kdokoliv očekával, včetně nás. Vyrůstání společně od 14 let nám oběma dalo neuvěřitelně moc krásných vzpomínek a vypořádávali jsme se vším, co nám přišlo do cesty. Až je to zpětně vlastně šílené, protože nám nikdy nic moc do vztahu nepřálo. Okej, čist si to teď, potom všem, co víme, tomu dává úplně jiný vibe. Společně jsme řešili a zažili hodně věcí poprvé. První láska, první motýlci v břiše, když nám od druhého přišla zpráva, první vážný vztah, romantická gesta, poprvé dojíždění za partnerem do jiného města, první řešení problémů, chyb a učení se za ně omlouvat. První pocítění naprosté důvěry a otevření se tomu druhému, první řešení společného bydlení a budoucnosti. A to jsme sotva byli oba dospělí. Jen málo věcí, co jsme nezažili společně, ale je mnoho věcí, které jsme nezažili samostatně. Měli jsme vše, co si člověk může přát. Byt, finanční jistotu a život s člověkem, se kterým si rozumíme. V naší situaci běžně lidé přecházejí do jiné životní fáze. Zakládají rodiny, usazují se, ovšem to není situace, která by pro nás byla v tuto chvíli správnou cestou. Potřebujeme se spíše vrátit a samostatně prožít etapu života, která nám z velké části unikla. Zatímco se musím naučit řešit problémy bez ohlížení se za Danovou pomocí, naučit se žít sama se sebou, vystoupit z komfortní zóny pro kariérní i charakterní růst, ano, a cítit se úplná i bez druhého člověka. Tak Dan se potřebuje soustředit na dodělání vysoké kariéru a fungování nezávisle na druhé osobě. Přestože jsme k tomu došel každý trochu jinak a že to bohužel nebylo hezké období, tak jsme se v tomhle rozhodnutí zhodli. Nejdůležitější je, že jsme přátelé, kterým na druhém opravdu záleží a máme se rádi. Tyve, čisto teď je fakt... Bylo to krásných 8 let partnerství a těšíme se na roky před námi v přátelství, které snad nikdy nevyprchá. Už vyprchalo. Protože tu jeden pro druhého budeme. Nebudete. Pro kontext, již chvíli spolu nejsme, nejedná se o včerejší novinku. Děkuji Danovi neuvěřitelně moc za všechno, byli jsme si partnery, nejlepšími parťáky a rodinou. A také kvanty společného upřímného spíchu, co jsme spolu měli. Tak, vesměs celý internet to obrečel, polovina lidí, co je sledovala, přestala věřit na lásku a jak už jste si z mých poznámek mohli všimnout, tak... Není to úplně všechno tak pravdivý, jak jsme se právě dočetli. Pak z Instagramu Natalie jsme se dozvídali, že se prostě přestěhovala, Daný pomáhal stavět nábytek a byl klid. Vesměs teď bych dokázal říct takové ticho před bouří, která právě přišla. Celá tahle kauza začala stories od Matyho, který vlastně vydal veškerou pravdu na povrch. Já když jsem si to poprvé přečetl, tak jsem si říkal, Maty, ty vole, nemělo to být do close friends, ale bylo to tam 3 hodiny, tak si říkám, okay. Pro jistotu jsem Matymu i napsal a opravdu to nemělo být do close friends. Imagine, že podvedeš 2 kluky, střídáš jednoho kluka za druhým v posteli, kterým lžeš a jsi z toho šťastná. Natila vlastně vydala video, kde vlastně po rozchodu jela někam do Finska a začala přidávat tweety ve stylu jsem zamilovaná do svého života. Okay. Aby bylo jasno, mě je naprosto uzadele, kdo s kým spí a ať si každý dělá, kdo chce... Kdo co chce. Ale ať si u toho nehraje a nelže ostatním. Zpráva výhradně po styku s jiným borcem, by the way.
Rau. Kurva, teď mě kocovina hitnula. Práva ze dne, kdy spala za s jiným borcem, miluji tě. Pak tam bylo ještě jedno stories, kde Maty napsal, že tím nechce vyvolávat drama. Pro nás už nepodstatné. Momentálně jsme se tímhle s tím dozvěděli, že Natka podváděla Dana a podváděla i Matyho. Já si teď už jenom prostě říkám, proč ta holka šla do vztahu s Matym, když měla opět tendenci ho podvádět, proč prostě ta holka nebyla sama. Já chápu, že tyhle ty věci jsou strašně jako komplikované, prostě láska a tady to je to... Je to komplikovaný. Ta holka reálně bydlela ve vlastním bytě, na nikoho nebyla vázaná. Proč prostě lezla do toho vztahu s Matym? Proč prostě nebyla sama? Já tady teď řeknu nějakou věc, s kterou si úplně nejsem teďka tak jako jistý a vím, že asi pro spoustu z vás to vyzní jakoby asi hloupě, nebo ne hloupě, ale já jsem na tohle s tou myšlenkou přemýšlel strašně dlouho, jak ji jakoby říct veřejně jako ven v tomhle videu. Já se nechci Natky absolutně zastávat, jo? Podvádění je špatný, ale v dnešní době je to prostě jakoby normální věc v hodně velkých uvozovkách, která se prostě jakoby ve vztazích děje. Není to normální věc, ale děje se to. Prostě děje se to na denní bázi. Samozřejmě u Natky tomu přidává to, co řekla prostě pár let zpátky. Špíny. A to, že je to veřejně známá osobnost 500 000 sledujících. Podle mě, kdyby v tom nehrálo to, co řekla pár let zpátky a to, že tu samou věc, která udělala Danovi, udělala i Matymu, tak by to možná podle mě nebylo úplně tak jako nafouklý, nebo podle mě bychom se ani tak jako neměli jako zabývat tím, nebo zabývat. Prostě podvedla, ano, ok. Mně spíš jde o to, že ona tu samou věc prostě udělala dalšímu člověku s dalším člověkem. To mě na tom spíš přijde takový to jako zarážející. Věřím, že každý tady bude mít na podvádění, asi bude vlastně jako většinový názor, někdo bude mít jako trošku jiný, liší se to. Samozřejmě pro toho Dana, pro Matyho je to zase úplně jako jiná pozice, to, že je podvedla, než takhle prostě můj pohled jako takhle, kterýho se to netýká. Po téhle sérii Matyho story se teda k tomu oficiálně vyjádřil i Dan, který vesně u svého příspěvku všechno uved na pravou míru, jak to bylo, a to bylo teprve zajímavý si číst. Vzhledem k tomu, co se od dnešního rána děje, padají otázky mým směrem a mlčit ti nechci. Doufám, že bude stačit, když se ke všemu vyjádřím jednou zde. Potom už s tím ideálně nechci nic mít. Než budete dál číst, chci, abyste se pokusili oddělit roli Natila od reálného člověka. Svůj charakter a chování filtruje totiž nejen na YouTube, ale i na akcích, táborech, před kamarády a bohužel i před blízkými lidmi. Velmi si hlídá, jak se všemi komunikovat, aby působila co nejlépe a je třeba to zohlednit. S Natálií jsme se rozešli 13. ledna a vzhledem k okolnostem a předcházejícímu utrpení to byl nejlepší krok. Náš rozchodový post je ovšem z velké části její PR výmysl, o kterém přesvědčila i mě. Realitou je, že jsem byl poslední měsíce vztahu pravidelně podváděn i ve vlastním domově, ve vlastní sprše, na vlastní kuchyni. Bylo mi lháno každý den do očí a následně jsem po rozchodu byl zneužit, když jsem pomáhal milovanému člověku přestěhovat se a řešit všechny problémy, které se objevily kolem a netušil přitom, jak se mnou ve skutečnosti bylo zacházeno. Řekl jsem jí, ať si z bytu vezme vše, co uzná za vhodné, chtěl jsem být fér a i přes pomocnou ruku a férovost nenašla slušnost mi říct pravdu. Hned po rozchodu jsme si přísahali jeden druhému o ničem nelhat a říct si případné nehezké věci hned. Bylo mi ovšem lháno dál, ačkoliv jsem se kvůli podezření ptal. Hlavně lhaním Natálie pošlapala téměř všechny zbytky hezkých vzpomínek, které jsem měl na náš společný život a tímto postem chci vše, co Matem dal na stories, potvrdit. Chci všechny varovat, že i lidé, kteří tvrdí, že charakter opravdu nehrají, ho někdy hrají nejvíce. Dodatek. Morálka, slušnost a nesebockost se snadno zneužívají lidmi bez ní, ale jsou to hodnoty pro mě důležité, které chci bránit. Chci nakonec požádat všechny o respektování mého života, kterým se snažím konečně budovat podle sebe. Nechci s ním mít časem společného nic víc než vzpomínku a získanou zkušenost a také chci požádat o trochu klidu. Děkuji, Dan. Co k tomu říct? Po tomhle už jakoby víme, co se reálně dělo. Jestli na tomhle tom není nějaká špetička pravdy, tak tohle to už může prostě se k tomu vyjádřit už fakt jenom samotná Natyla. A já už asi reálně k tomu nemám vůbec co říct. Z tohle popisku jsme se mohli dozvědět, že vlastně všechno, co bylo napsané u jejich fotky, kde se rozešli, je jen nějaký výmysl pro lidi, co je sledují a jejich fanoušky, ne jejich Natyly fanoušky. Celá situace je pro mě momentálně zatím jako otevřená, dokud se k tomu nevyjádří samotná Natyla a nechci tady prostě, aby tohle to video působilo jako nějaký hejt na Natylu. Já vás tady chci ještě jednou poprosit, kdo jste to dokoukali sem, abyste nevyvíjeli ten nátlak na tu Natylu. Není to, nikdo z vás by se do tyhle situace dostat nechtěl a kdyby byl na vás vyvíjen takovej tlak, zkuste se vžít do Natyly, věřím, že ona sama moc dobře ví, že se k tomu musí vyjádřit. Samozřejmě nemusí, ale pokud se k tomu nevyjádří, tak obecně to, co se prostě bude odehrávat dál po tom, co se vrátí zpátky na sociální sítě, protože teď už je nějaký den, dva neaktivní nikde, tak už s tím prostě musí sama počítat. Tohle by bylo momentálně celé ze situace, která se kolem Natyly děje. Věřím, že
spousta z vás je teď z Natalie zklamaná, ale věřte tomu, že hodně z vás by bylo zklamaných i z dalších influencerů. A to je ode mě pro zatím všechno. Děkuji všem, co jste video dokoukali, jsem budu rád za každý like, odběr, protože už se blížíme k 60 000, za což vám strašně moc děkuji a já se budu těšit do dalšího videa. Bye.